Zápas Bohemian z Plzeň 1-1, zápas, který ozdobil Jon Moskera krásnou trefou, kterou otevřel skóre tohoto utkání, ale pak předvedl věc, o které se taky hodně diskutuje, takový taneček před rozvážněnými fanoušky domácích, nejprve tahle gestikulace a pak si i zatancoval. Na druhou stranu je potřeba dodat, že on slyšel od začátku zápasu urážky, nadávky na svoji osobu, takže Jirko, z tvého pohledu je to pochopitelná reakce, ten výbuch emocí, že takhle reaguješ směrem k nepřátelskému prostředí v tu chvíli? Emoce ke sportu patří, já si myslím, v určitý míře. Samozřejmě tohleto si myslím, že bylo malinko už za hranou, ale jako emoce k tomu musí být. Jako ty góly ten hráč dává proto, aby si tyhle ty emoce prožil, aby si užil tu oslavu. Ale zase k těm fanouškům samozřejmě, když po něm pořvávají a pokřikují a on dokáže dát takovýhle hezký gól, tak možná toho trošku vyhecuje a má to zatmění, jak se tady říkal Honza, že někteří hráči potom pak nevnímají, co se děje, co dělají, takže to se mohlo stát i tady v tom případě. Další. Mně by nevadil taneček. Jo. Kdyby byl jenom taneček po tak hezkým gólu a ještě si ho oni provokovali. Jako a ještě to byl hezký taneček. A hezký taneček, citlivě zatancovaný, tak si myslím, že tam bych to nechal. Pokud co to bylo za tanec? Jo, určitě. A co to bylo? Já si myslím, jaká kombinace mazurky a to s čačou možná. Ale chce do breaku tak jako. Tam jako ta latina tam podle mě byla. Malinko jo. Ne, ale myslím si, že kdyby tam byl jenom tanec, a nebyly tam ty gesta vůči tribuně, ta Bohemka ještě navíc jako malá, že jo, to víme, jak to vypadá, takže tam si myslím, že by to taky bylo přijatý trošku. Navíc Bohemka je klub, kde Moskera rozdával radost, že jo, to je ten problém. No ne, tak teď mi to tak jako vysvětluje, když jsem to viděl poprvé, tak říkám, ty co blázní, ty tam měl dobrý, úspěšný angažmá, dostal se díky tomu nahoru. Tak jestli tam byly pak nějaké urážky a to, tak na to asi reagoval tímhle způsobem. Jinak samozřejmě si to nedokážu vysvětlit, protože ta radost byla na to, kde byl, nebo jak, že tam byl, tak byla za mě jakoby přehnaná, když žijeme a my to tady pomíláme i v těch pořadech a i vlastně hodně v televizích, že se to moc nedělá nebo nenosí se to, tak tady si myslím, že to přehnal. Ale pokud tam byly urážky, no tak cítil to svoje ego. Jo, tam byly uši hnedka, jak běžel, to si nevšiml, no. Uši, jo, to někteří nemuseli ani dělat, jo, někteří to ani nemuseli dělat, jen to není za tebe. A pak tam bylo tohle, pak tam byl ten sklus, pak tam byl taneček, ono tam bylo těch oslav pro něj víc, takže jim to chtěl dát Bohemánkům sežrat. Každopádně Bohemians fans to určitě nezapomene, takže chlapec to bude mít do budoucna na Bohemce hodně těžký. A on je potřeba pochopit, proč to je, protože on vlastně sice měl na Bohemce úspěšný angažmá, nebo úspěšný období, ale při tom svým odchodu to nebylo úplně fér, jo? Nebo staly se takové určité věci, které jako problematizovaly ten vztah Moskery s Bohemkou, případně Moskery s těma fanouškama, protože on odcházel vlastně do Liberce takovým zrychleným způsobem, odcházel bez nějaké větší náhrady, takže tomu trochu nemohli ty fanoušci zapomenout a tomu vlastně dávají sežrat. Jo? A jo, sice teď je v Plzni, takže ten Liberec byl jakousi přestupní stanicí, ale on i tam využíval podobnou, řekněme, výstupní klauzu nebo určitý dodatek, díky kterému se lehce vyvázal pak z Liberce do Plzně. A to vlastně v očích fanoušku Bohemky z něj dělá trochu, jak to říct, jako nádeníka, no, prostě. A tak mu to dávají sežrat, no. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.